tady si můžeš, když jsteš na záchod, tak staneš a jdeš dozadu. Taky to mám naopak, ty bys se... No, tak já vím, že to nevadí. Jo, tam není zářez, no. Nevrát. Tady to bylo, jo. Do toho dej tu čtečku, tam říká, aby mám. Ale no, teď si ještě navádí. Ty jsi tam hnízdil možná?